Dobrý den, vítejte opět ve studiu Kulinár, tady s Honzou Rimplerem. Ahoj Honzo. Ahoj, zdravím tě. Jsem rád, že jsme se zase dneska mohli přijít. Dneska si budeme povídat něco o jaru. Jaro, jak známo, začíná takzvanou jarní rovnodenností, což je okamžik, kdy se střed slunce ocitne na průsečíku nebeského rovníku, to je průmět zemského rovníku na oblohu, a ekliptiky, což je roční dráha slunce hvězdnou oblohou. Takže v tom okamžiku začíná jaro. A pro naše předky tyto dny, nebo ten okamžik jarní rovnodennosti byl velmi důležitý. Spotřebovávaly se zbytky ze zimy, končilo vlastně období chladných měsíců a zároveň jídelníček začaly obohacovat nejrůznější čerstvě vyrostlé bylinky. No a my si takovou jednu bylinkovou krémovou polévku právě teď uvaříme. Bude jednoduchá, bude bez mouky, i když bude krémová, zahustíme ji smetanou, dáme tam čerstvý špenát, bazalku, pažitku, výhonky z hrášku, prostě všechno, co najdeme v přírodě na záhradě. Už, přesně tak, už jsem se nemohl dočkat. Tak já začnu krájet na drobné kostičky brambory, protože u téhle polívky je to vlastně surovina, která se nejdýl bude vařit. Tím my vlastně tu polívku zahustíme, abych řekl, proč tu bramboru tam mám. Cibule, česnek na másle, takže rozpal to a ty rozpálit. Zase budeš míchat, rozpalovat a já to tam postupně budu házet. Super, ještě klidně, dáme stupně, tak klidně to 240. Dáme naplno. Jirko, 240, tady ti dám, dáš tam tak klidně půlku toho másla, vůbec se toho neboj. Po té zimě je potřeba si udělat vydatnou polívku. Takhle ti tam šupnu cibulku. Lehce zarestuješ. Cibule není nikdy dost. Ono tím, jak to takhle nakrájím na drobné kostičky, tak to bude za chvilku. Máslo už se nám rozpouští, šup tam s tím. Protože tu cibulku nebudeme dělat nějak dotmava a dlouho, tak rovnou s tou cibulkou tam můžu šupnout česnek. Jo. Tento se taky vůbec nebudu bát, to tam takhle nakrájet na kostičky. Jo, někdo může ho prostě tím nožem rozdrtit, rozmáčknout, že jo, nakrájet a já si myslím, že takhle, když se nakrájí, tak je to taky v pohodě úplně. A jak jsem říkal, tu bramboru, úplně na drobné kostičky. A ta nám tam dá tu hustotu. Samozřejmě ještě další taková surovina, která nám tu polívku pak zahustí, je smetana. A když už používáš nějakou smetanu v kuchyni, tak se pojďme bavit o té nad 30% a vejš, aby to splnilo ten účel toho zahuštění hlavně, protože my kdybychom tam dali nějakou light, nějakou light nebo něco. Sádlo light. Jsem slyšel nedávno, že existuje buček light. Nevím, co na tom je. No to je ze soji, ne? Je to možný. Tak ta smetana by nám to nezahustila, taková ta lightka, jak už jsme zmiňovali. A klidně, pěkně už to začíná sklovatit. A vždycky, člověče, když něco tady roztopíme, všim se znovu. Teď jsem to chtěl říct, že to je nádherně, to úplně zavoní. Škoda, že tady nejste s náma. Třeba se dočkáme, že budou ty videa i vonět. Co? No. Nebo radši ne. Třeba to nevoní, že? Sůl, pepř. A my to jenom hrajeme. Tak, sůl, pepř. A tam bych chtěl trošičku jenom, aby si to restovalo, ono se to za chviličku rozjede. Já tady mám nachystaný vývar, to bude takový to první zalití. Můžeme si tam dát zeleninový, kuřecí, hovězí. Já jsem tady měl kousek masového kuřecího, takže ten tam bude. A jakmile to trošku se zarestuje, i ta cibulka trošku ještě víc změkne, tak to zalijem vývarem. Uh-huh. No a ty samotné bylinky je důležitý tam dávat vždycky až úplně nakonec. No. Tak brambory se nám budou vařit třeba 10 minut. Jo, to je jednoduchý. Tomu, to bude. Opravdu to bude rychlovka. Okay. Tam opravdu jarní rychlovka. Jarní rychlovka, tam nejdýl trvá ten vývar teda a ty brambory. Takže bude za chvíličku hotový. Bych se fakt toho nebal. Hoď zalijem to. Tak přibereme k varu. Tak stačí. Až to bude vařit, nějakou takovou samozřejmě vyzkoušíme, až ty brambory budou měknout, chceme je úplně rozvařit, takže vždycky si vezmeš tu největší kostičku, zjistíš, vlastně, že je měkká, tím to budeme. A jak budou brambory měkký, tak do toho dám ten špenát, toho se vůbec nebudu bát, čerstvý špenát, takhle celý, prostě jenom opranej. Já musím říct, že jsem špenát nesnášel ze školní jídelny, že to byla vždycky taková ta tekutá, polotekutá, nějaká hmota. Ale takovýho, co miluju, si, že, tady tohle já miluju. Co si úplně, že hnědý, jak ty říkáš, no, přesně tak. No ještě když tomu byl kus tuhýho masa, ano. Jsme taky nevěděli, kam to máme schovat.
A soudružka učitelka. Soudružka učitelka. Kontrolovala, jestli máme sníst a dojíst. Jo, tak je dobrý, že ty vzpomínky máme stejný, takže už je to za náma teda. Že už víme, že ten špinát se dá teďka udělat úplně jinak. Já si tady opravdu mezi tím budu sekat různý druhy bylinek, co mě takhle hnedka napadly ve spojení s tím jarem. Dáme tam bazalku, já miluju libeček třeba úplně do všeho, tak já jsem si tady takhle hezky opatřil libeček. A vůbec se s tím hlavně nebudu párat, protože my, jak jsem říkal, brambory, to počkáme, až nám změknou. Už se začíná vařit. Přidáme tam špenát, přidáme tam smetanu, zase to přivedeme k varu, protože ono tou smetanou to trošku schládne. A budeme to rozmixovat úplně na krásný krém. A potom teprve do toho budeme dávat tady ty čerstvé bylinky. Mm-hmm. Ten špenát nám to hezky obarví, bude hezky zelená ta polívka. A tady přece jenom ty čerstvé bylinky patří vždycky, až máš třeba to vyplývíš, nebo když děláš jasně, nějakou bylinkovou jasně. Omáčku. Já myslím, že už pomaličku vaříš doma, inspiruješ se vůbec naším vařením. Co? Ano, zkoušel jsem to. A akorát moje děti jsou strašně konzervativní, oni v podstatě jí jenom řízek. No. Prostě nic jiného, občas teda pizzu nebo něco a špagety. A takže to většinou jí jenom moje žena. A oni teda se na to podívají a řeknou, že chtějí řízek a tím to skončí. Musíme dělat někdy řízek. Je docela usměvavý, že ten řízek asi měl takový nápad taky a dokonce máme tady na to speciální kurz na řízky. No, je fakt normálně, jasně, kurz? Normálně jsem si říkal, hele, všichni řešíme nějaký tady vietnamský kuchyně, indický, já nevím co všechno, a pojďme dělat řízek. No. Tak budeme dělat asi 4 druhy řízku. Česká klasika. Plněnej, na másle, na sádle a ten rozdíl, co tam prostě člověk potom pozná. Tak my tady prostě teďka jenom počkáme, až ty brambory se uvaří. Budete s náma čekat 20 minut, přátelé. No, bude to dlouhé video. A nebo to střihnem. A nebo to střihnem. A přijdem k tomu, až budou brambory uvařený. Uběhlo 20 minut, brambory jsou, zdá se, uvařené. Trošku toho vývaru se nám samozřejmě zredukovalo, jasně. Ale to vůbec nevadí. Teďka ti tam hodím takhle špenát. Hrst špenátu. Ten takhle mě promíchej. A slibovali jsme, že to bude krémové a tu krémovost, že nám zajistí smetana. Takhle pěkně smetánku. On už je na pohled vidět, že není ošizená. Ukaž mi, jak to vypadá, ještě hustotou. Takhle ještě vývaru. Klidně, přátelé, přidejte trošku vývaru. Ty mi to prosím tě přivedeš k varu, což bude za chviličku. A ti to ještě sem. Tady mám nasekané ty bylinky, ty jsme ale říkali, že tam budeme dávat těsně předtím, než to půjde do toho mixéru. A ten špenát zase, on jenom takhle krásně povadne, já vlastně teď jenom čekám, až ta studená smetana mě trošku začne vařit. No, už to začíná. Rozmixuju, vrátíme to potom zpátky do toho hrnce a pokud by se nám to zdálo, že to je moc řídký, tak ji ještě povaříme. Víš, my si budeme tu hustotu té polívky teď už regulovat víceméně jenom tím tepelným zdrojem. Prostě buď povaříme, nebo vypneme, nebo dořadíme třeba ještě vývarem nebo smetanou. Tak mi jenom ukáž, jestli nám tam objeví první bublinky. Já vůbec se nebudu bát to ještě přisolit, slaníme. Protože ten vývar jsem neměl moc slaný. Pepříme. Tak. Ukaž nám to zabublá. A v téhle té fázi to dáme do mixéru. Tak jdeme na to. Tak Jirko, pomixováno. No. Podívej. Krásná hmota. Vidíš, jak voní? Tak a tady si myslím, že my trošku přidáme vývaru, protože opravdu ta brambora nádherně to všechno zhouslo. No to vypadá spíš jako nějaký těsto na palačinky. No vidíš to, to kdyby to šlo. Vidíš, tak uděláme provařili. Těsto na palačinky. Já trošku tam toho vývaru dám, je to jako polívka. No. A my jsme dali špenát, měli jsme uvařený brambory, že jo, dali jsme špenát a já potom těsně předtím ještě, než jsem to dal mixovat, tak jsem do toho hodil hrst těch všech bylinek, byla tam bazalka, libeček. Pažitka tam byla a nám stačí už jenom to ochutnat a půjdeme servírovat. Máme hotovo, já budu teďka poučovat a ty budeš servírovat. Budu servírovat, mám krásný talíř po babičce. Tak Honzo, kdy vlastně nastává jarní rovnodennost? Pamatuješ si to ze školy? To byl nějaký březen, co? No, a už tady 21? 21, vidíš. A ono to už není pravda, přátelé. Už řadu roku jarní rovnodennost nastává 20. března a někdy dokonce 19. března.
Ten posun je způsoben tím, jak se pohybuje Země kolem Slunce. Je to poměrně komplikované na vysvětlení, asi bych to tady nezvládl během toho tvého krásného servírování. Takže si přečtěte takový ten text, co je tady pod videem, kde je to všechno rozebráno a kde se také dočtete příběh o tom, jak to kdysi ve středověku komplikovalo život běžným lidem a třeba církvi. Vlastně kvůli tomu také proběhla reforma kalendáře. Tak výhonky z hrášku. Ještě z těch bylinek úžasných, co teďka nám to jaro vlastně nabídne, tak se dá udělat takhle olej krásný, který ti vydrží v lednici právě na takhle kapání a servírování, naprosto všeho. Rozmixuješ ty bylinky v tom oleji a necháš to sednout, ty rozmixované bylinky, potom je odstříhneš nebo a jenom ten olej ti zůstane nádherně zelený, vydrží opravdu dlouho v ledničce. A mě ještě tak napadlo, do toho by se třeba hodilo zastřený vejce, hodilo by se do toho nějaký noky nebo něco a já jsem si vzal brambory, který jsem nastrouhal na tenký nudličky a osmažil. A ještě, že už to jaro je tady. Já to prostě miluju. Přátelé, jarní krása, jarní krémová polévka, Honza Rimpler, Studio Culinar a Astro Gastro. Dobrou chuť. Dobrou chuť.